Ahoj! Dobré ráno, pokud právě obědváte. Zdravím všechny fanoušky bojových sportů a Redneck Fightu zvláště. Tak. A podobně zdravím všetkých fanúšikov. Perfektně. Dneska tady máme novinku, říkáme tomu pracovně Studio Kamarád. Dneska jsme ve větším počtu. Musím vám představit pana Meliše, účastníka Oktagonu, ať ti to všechno nespletu, a dvojnásobného šampiona králu ulic v Bernacle boxu. Je to tak? Tak, perfekt. Zdravím. A ještě k tomu rozhodčí v Rednecku. Ano, to je největší podstata. No, my jsme rádi, že tě tam máme. Kluci, dneska se vás budeme ptát, dneska já se vás budu ptát, co vás k tomu Bernaclu přivedlo? A proč to děláte? Že to není jenom surový sport, ale proč to děláš ty a co tě k tomu přivedlo? Priviedol ma k tomu Gavny, pretože som tu bol na príprave na svoj MMA zápas v Oktagone. A on o tom rozprával v tom Bernacli, akože je to boj dvoch gentlemanov, nie nejaké sa hecovanie a proste nadávanie si jedno s druhým, že je to boj dvoch gentlemanov bez rukavíc, jednoducho taká živočíšna bitka, ale zase na konci si podáte ruky a je to všetko OK. A ja som dozapasil MMA zápas a potom si hovorím, že už ma to tak nenaplňa, ako ma to kedysi naplňalo, že treba skúsiť niečo iné. Tuto tento pán. Tuto pán. Takže Gaunere, a co přivedlo tebe k tomu a jaký ty máš názor na to? Protože neslyším. Tak co mě tomu přivedlo, mám za sebou už hodně zápasů ve všech bojových sportech různých a už jsem neměl takovou chuť jakoby dál zápasit a tohle bylo něco nového, jako nějaký nový náboj, takže jsem začal vlastně se věnovat boxu bez rukavic. Odletěl jsem do Anglie, kde jsem měl nějaký zápasy a snažil jsem se to vlastně dostat i semka a prostřednictvím tady toho Redneck Fightu jsme to mohli lidem představit jako první jakoby u nás v republice box bez rukavic. No ale teďka vidíme na sociálních sítích a vidíme všude, že ten Bernacl roste neuvěřitelně. Kluci, jak na Slovensku, tak v Česku. Myslíte si, že má to budoucnost? Já si myslím, že to budoucnost bojových sportů, obecně jako zápasy bez rukavic. Určitě ano, souhlasím so Zdenkom. Záleží jenom, jak se to podá jakoby lidem, jo? Jak se to těm lidem naservíruje a podle toho... Protože když slyšíme souboj gentlemanů, tak to zní krásně, zní to dobře. Ten sportovní duch tam je a to, že to je živočišný, tak to tam je taky, to je jasný. Ale pozri sa na MMA. MMA tiež na začiatku všetci odsudzovali a teraz je z toho aký fenomén. Přesně, máš Podľa pravdu. mňa to isté príde aj s Bernaclem. Je perfektní, že oba dva jste u základu, vlastně jste zakladatelé víceméně, dalo by se říct. Takže to je super, máte na to určitě jak pohled, tak o tom něco víte, takže to je super. Myslíte si, že ten posun bude v rocích, nebo že to bude až desítky let? Tak ve světě ten posun už je a tím, že Conor McGregor koupil organizaci BKFC, tak se to ještě víc vlastně dostane na oči jakoby lidem a přestupují tam zápasníci z UFC a různý velký jména, takže ve světě to lidi znají a mají, jak to chodí v Anglii, tam to lidi sledují, je to v televizi, všechno funguje, akorát u nás se na to ještě kouká trošku přes prsty. Třeba se to změní za chvíli a budeme hvězdy. Podľa mňa sa stane niečo podobné ako z UFC, presne prišiel Conor, začal to tam promovať, začal robiť okolo toho halo. Zrazu aj tí, čo nepoznali MMA, poznali nejakého bláznivého Íra a myslím si, že to, že kúpil nejaký podiel v tom BKFC, tak tomu určite zase pomôže. To je super. Doufám, že to tak bude. Však co se týče rednecků, tak tam si to můžou lidi vyzkoušet. Byl tam třeba Erik Máša z Redfaceu, jo, poznal, jak to chodí zase tady v jiném sportě, v jiné organizaci a to všichni museli vidět, jak to chodí. Tady. Takže ten redneck je príležitosť pre tých chalanov, že nejde hneď do nejakej veľkej organizácie, kde si spraví, dáme tomu, nechcem povedať, že zlé meno, alebo urobí nejaký zlý zápas, ide na redneck, tam si to vyskúša a potom si povie, OK, mám na to, nemám na to, tam mám takéto medzery v tomto, mám medzery v tomto a jednoducho zamakám na tom a potom si môžem dovoliť ísť niekam. Tak je pravda, že ten redneck dává prostě profesionalitu a můžete to takhle klusit, může se uvidět tak a ukáže se. Redneck Fight dává prostor vlastně všem lidem si vyzkoušet zápasy ve všech bojových stylech. Takže se může přihlásit, kdo chce a my mu dáváme adekvátního soupeře. Podle zápasu, podle toho, jak je kdo zkušený, tak mu dáme adekvátního soupeře a může si každý vyzkoušet vlastně na tom rednecku sport, co ho zajímá. Jasný. Máme tam zkušený rozhodčí,
Velice. Borci dostanou medaile, budou mít hezký fotky, hezký videa, jo, mají zážitek, vystoupí ze své komfortní zóny, trošku zamakají, ukážou srdíčko a že jsou chlapi. Tohle si prostě na Rednecku, to je ta přidaná hodnota, kterou si tam můžete vyzkoušet. A tá brutálna atmosféra, ktorá niektorých tých zápasníkov, keď ide na nejaký väčší turnaj, tam zrazu ľudia ich pohltí a takto si to môže vyskúšať na Rednecku. Jasný, perfektní kluci, super. Ten Redneck tomu dává prostě ty křídla, že můžete rozletět se do světa. Tak. Jo. Děkujeme, Studio Kamarád se loučí.